Je to čerpadlo z toho Reynolda a ten kousek toho hliníku, který jsem teda našel, tak ten je s tadyma. Takže opravdu je to tím čerpadlem. Já se teď do toho čerpadla podívám a zkusím teda zjistit, proč to vlastně ulítlo, protože mi tak proti srsti tam dát jenom čerpadlo a nepodívat se, čím by to mohlo být. Tak to zkusím první rozebrat. Jedna technická zajímavost, rozdělal jsem teď to nové čerpadlo také. Já mám rozdělené to staré, mám rozdělené to nové. A jak jsem teda ukazoval, tak ono tady vletěl kus toho hliníku, který je v té části toho odlitého hliníku, kde je vlastně ta přetlaková část, řekněme, kde když je moc vysoký tlak oleje, tak ono to vlastně z této komory přepustí sem, protože tady je takový jezdec. Tady je takový jezdec a ten vlastně je tam tlačen pružinou a když je ten olejový tlak moc vysoký, tak vlastně ten jezdec trochu zajede dozadu a přepustí ten olejový tlak z té části výtlačné do té části sací. A tady je to něco podobného, akorát tady už nepoužili ten takový, tady tento, jak bych to řekl, element, ale použili tam plastový a není tam bodový kontakt, ale je tam dotyk, je to teda plastové, což je jako škoda, ale je tam dotyk ve 4 místech, takže je tam daleko menší pravděpodobnost, že by to mělo uletět. Tady ten kus hliníku, jak to právě uletělo tady. Jo, je to druhovýroba, tak je zajímavé, jestli náhodou se to párkrát už někomu nestalo, že by to tak ulítlo, ten hliník, že pak změnili tu konstrukci, ale to je druhovýroba a rozhodně si myslím, že to bude daleko lepší, než tady ten kontakt v tom jednom bodě, protože ono to vlastně si to vyklepalo cestu ven v podstatě, no. Jediné co teda, tak ta druhovýrobní pumpa má teda daleko větší vůle a je tam taková zemědělská vůle, no, abych řekl, že to prostě není až tak přesně vyrobené, jak to čerpadlo originální, no. Takže když na to člověk šáhne, tak prostě tam cítí ta vůle. Jo, jinak tady ještě ukážu, že třeba patří sítko. Jo, tady je sítko, který vlastně tady nasává ten olej a jde nejdřív přes sítko, kdyby tam bylo něco velkého, aby to nenasálo to zubové čerpadlo a pak se vlastně utlačí do výtlaku nahoru. A to zubové čerpadlo funguje tak, jak se naučíte na každé střední škole, že ten olej nejde tady, ale jde v mezizubových mezerách tady na okolí, tady v tom okolí, jo. Takže to čerpadlo se musí točit vlastně takto, aby dopravovalo ten olej. Když se bude točit takto, tak je to naopak, takže bychom měli z této části sací je tuto výtlačnou a my když to chceme tady z vany tlačit nahoru, tak to čerpadlo se musí točit tímto směrem, tak to tlačí do výtlaku nahoru do motoru. Co tam teda odešlo, tak je tady ten kus toho hliníku, co jsem tam našel, tak je z odlitku olejového čerpadla, jo, klasické olejové čerpadlo, zubové a tady je přetlakový ventil, který vlastně, když má ten olejový tlakový systém přetlak, tak se akorát posune tady takový ten jezdec, tak on si v podstatě proklepal cestu skrz, no, takže on vlastně, jak je tady ten výtlak, tady je výtlak, tak jak to zubové čerpadlo stočí a tlačí to, tak ono to netlačilo do výtlaku do motoru, ale tlačilo to přes tady tu díru, kterou si
vyklepal ten přetlakový ventil, jo, tady ten hliník, tak to si vyklepal ten přetlakový ventil. Tady už mám mají nové čerpadlo, to už jsem měl taky rozebrané a už si mají promazal, pročistili, tam nejsou žádné špony třeba. Takže celé to bylo tak, že vlastně tam uletěl kus toho těla, toho olejového čerpadla a kvůli tomu, že ten jezdec si tu proklepal díru a to olejové čerpadlo se tlačilo, ale tlačilo tady do té díry zpět ten olej do vany a ne do výtlaku, do motoru. Očistil jsem dosedací plochu pro olejovou vanu. A tady, jak má být čerpadlo, tak jsem očistil i tu dosedací plochu pro to čerpadlo, jelikož tam není žádné těsnění mezi tím. No a teď se budu snažit tam to čerpadlo znovu nasadit. Nejdřív na tady ten řetízek. A pak to tam dám to čerpadlo proti té dosedací ploše a dotáhnu to těmi dvěma šroubky. Tady ten plech či plast, ten ještě budu muset porovnat, než tam dám to čerpadlo. Tady je ještě jednou vidět to olejové čerpadlo nové. Jo, je zubové teda. A tady ještě ten přetlakový ventil, nebo spíš ten pružina s tou zátkou, řekněme, ten přetlakový ventil. Jo, a řetězové kolo pro ten řetízek od té klikové hříle. Tuto tam teda zpátky nasadit to olejové čerpadlo. Tak, olejové čerpadlo. Jo, krásné nové. Promazané, rozdělené, vyčištěné, promazané. Takže jsem zvědavý, jak to tam dám zpátky, protože to vyndat, to byla stanace. Musí to samozřejmě sehnat ten řetízek. Což mi se teda teď zatím nedaří. To tam nějak... Ne, teď jsem neviděl úplně z toho řetízku. To nevidím, no. Hurá, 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 hurá.
nasávací roura, čerpadlo, řetízek, mělo by to být dobré. Tak očistit a nasadit vanu. Olejový filtr, tak a dotáhnout, píše se tam myslím 25 Nm na tom, tak 25 Nm, jo 25, nekecám. Namazat okroužek ještě předtím, než to tam dám a dotáhnout teda na moment. Stejně taky tady ten výpušťák, tam teda nevím přesně dotahovací moment, ale tam se to prostě dotahuje, než se trochu rozmáčne na podložka těsnici, co je pod tím výpušťákem. Tak dotáhneme. Jsem si tam napsal, je to 27. Tak 25 Nm. Klik. Klik. Tak, to teda máme. Teď to zkontroluji ještě a budeme z vrchu nalít olej. Je tam olej! Hej, máš to. Olejovou vanu jsem zpátky nasadil, samozřejmě čerpadlo tam je, nalil jsem tam olej a teď teda budeme měřit olejový tlak. Já už jsem se změřil, abych viděl, že je to v pořádku. Při nastartování toho motoru studeného tak je tam tlak skoro 5 barů a samozřejmě jak ten motor se zahřívá, jak se tam mění ty tolerance v motoru a hlavně jak zřídne olej, tak pak ten tlak se propadá a teď, když jsem ten motor vypínal, tak tam bylo zhruba 3 bary toho olejového tlaku. Tak já to ještě nastartuju, změříme ten olejový tlak, ještě ukážu to znova, že ten tlak je v pořádku a pak si od toho odpíchneme. Odděláme ten měřák, dáme tam zpátky olejové čidlo, dáme tam spodní kryt motoru a mělo by to být hotové. Je vidět teda, že tu máme zhruba nějakých 3,5 baru olejového tlaku. Při studeném motoru to bylo nějakých 5, jak se ten motor prohřál, tak tady mám zhruba 3,5 baru. Zkusím schválně přidat trochu plyn a jde vidět, jak ten olejový tlak stoupá.
Myslím, že čerpadlo servatu ještě píští, tak to pak budu muset vyřešit, ale tak to teď řešit nebudu. Jo, tak bylo vidět, jak ten olejový tlak s těma otáčkama roste a pak samozřejmě se snižujícími otáčkami zase klesá. A je už vidět trochu, jak ta ručička klesá kvůli tomu, jak ten olej řídne. Tak, vypnu to a bude měnit tlakoměr za čidlo. Pak dělám teda tu hadicu s tím tlakovým měřákem. To bychom měli. Vyšroubuju tu redukci na ten měřák. Doufám, že se nějak normálně dostanu. A zase a opět. Tak, ano. Taková redukce místo toho olejového čidla. Nalevo olejové čidlo, napravo ta redukce. To olejové čidlo je těsněné tady hliníkovou podložkou deformační, která se tam zdeformuje, jak to dotáhneme. Tady akorát okroužek na to těsnění. Jo, takže tak to vypadá. Tak mám tady moje krásné zrcátko, které jsem si teď oblíbil v poslední době. A chci si zkontrolovat akorát ten závit na to olejové čidlo, zda je v pořádku. A pak tam zpátky namontujeme to olejové čidlo. Vrátíme tam to olejové čidlo. Ukážu ještě akorát tu lokaci toho olejového čidla. Tak, snad tam bude vidět. Asi dost blbě. Tam je olejové čidlo. Ještě jednou říkám, že to staré olejové čidlo bylo na rozměr 22 na ořech, ořech hluboký 22 a toto je na ořech 21, to nové čidlo, které jsem tam dával. Mě tam vadí ta patice od toho klimakompresoru, tak tu patici si sundám akorát, ať ji nezničím. Čidlo a všechny kabely, patice, už tam jsou zpátky. Tak já zkusím nasnímat to čidlo krásné, čím to nepůjde, tam je. Jestli jde vidět, já na něj ještě ukážu prstem. Tady tam je. Jde vidět? Tady je to čidlo. No a k němu vede akorát, k tomu čidlu vede akorát jeden drátek s paticí, tak ten se pojí. No a já jsem tam odpojoval ještě dvě ty patice, dva ty konektory od toho klimakompresoru, abych prodloužením odráče neponičil ty konektory, ty kábly. Tak ty jsem zpátky připojil. Teď připojím zpátky konektor k akumulátoru, naházím tam kryty. Projdem to, mělo by to být v pohodě. Takže toto. Vždycky se první odpojuje minus, pak se odpojuje plus. A když se připojují kabely k akumulátoru, tak je to první plus a pak minus. Tam s olejem.
Musím pak ještě vyšetřit, co je teda to pištění, co jsme slyšeli při tom měření toho olejového tlaku. Myslím si, že to bude od dřevěné příslušenství, možná některá kladka. Servočerpadlo by tak spíše hučelo, ne úplně pískalo. A nebo také to může být některá trubka od turbodmychadla. Ale co jsem ten zvuk poslouchal, tak to není, že s přidávajícíma otáčkama, s přidávajícím plynem by to začalo více pískat a pak se snižujícími otáčkami by to pomalu ustávalo. Ono je to často i přerušované, to pískání, takže si myslím, že to spíš bude někde tady problém s udřevěné příslušenství. Tak na to se pak ještě podívám, jinak čidlo tam je, budu to projet a pak tam vrátím ještě spodní obložení motoru, jelikož ono to z části drží i přední nárazník. Mám to vše složené teda, že tam mají olejová vana, všechno, dám tam akorát ten spodní kryt toho motoru, to spodní obložení, mám tady napsané, co se dělalo. A mělo by to být teda všechno hotové, projel jsem to, je to v pohodě, akorát mi tam teda piští nějaká kladka na řemeni. Měl jsem slomný řemen, takže je to určitě od dřevěné příslušenství. A uvidíme, no, tak ještě budeme muset spravit tu kladku toho řemenné příslušenství tady, nebo možná to bude třeba aldík, co ještě uvidím. A možná servopumpa, když jsem točil s volantem, tak to nebylo hlasitější. No to se pak ještě uvidí, to se pak diagnostikuje, uvidí. Takže teď tam hodím tu spodní obložení motoru a bude to hotové. Povolí.